Kapitola sčítání 9, plus odčítání 11, minus, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečků doplňte chybějící čísla a vypočítejte. Tady mi Matýsek vysvětluje nějaké odčítání, tady to nějak rozkládá. Hmm. Matýsku, prosím, vysvětli mi to na své kouzelné tabuli. Co chceš počítat? 11 minus 5. A budeš to rozkládat postupně. Takže od 11 minus. Aha, nejdřív ubereš tolik, aby se dostal k desítce. A to si vezmeš jednu a z těch pěti ještě potom. Ano, odečteš další čtyři. 11. Mínus 1, ano, to se dostalo přesně na desítku, a teďka ještě další 4. Tak, kolik pak to je? To se rovná 6. A nyní od 11 to vezmeš na jednou. Nerozdělíš to a těch pět odečteš na jednou. A to je vlastně to samé. To je také 6. Aha, tak jdeme na to. Takže jak si to Matýsku dělal? Počítal si příklad 11 minus 5. Nejdříve si z těch 5 ubral tolik, aby se od 11 dostal lehce na desítku. To je minus 1. Potom ještě si ubral zbylé 4. Takže 11 minus 1 rovná se 10, minus 4 rovná se 6. Takže dohromady tady to, to je 5, takže 11 minus 5 rovná se 6. Tak, jdeme na další příklad. 11 minus 9, jú, to je hodně těžké. Já si vezmu na pomoc číselnou osu. Tak, co mám počítat? 11 minus 9 rovná se tak. 11 minus 9. Tak, abych se dostal na desítku, tak uberu jednu. Tak, tady jeden skok doleva. A teďka ještě musím ubrát, abych opravdu ubral 9. Takže jednu jsem ubral, potom 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže tu devítku jsem rozdělil tady na minus jedna, to už mám zapsáno, a potom ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 minus 8. Zapíši. Vypočítám. 11 minus 1 rovná se 10, minus 8 rovná se 2. Takže když to uberu na jednou, 11 minus 9 rovná se 2. Výborně, tak. Jdeme sem. 11 minus 9. Nejdřív jsme ubrali od 11, 1 a 9 jsme rozdělili minus 1, minus 8. Výsledek byl 2. 11 minus 9 rovná se 2. 11 minus 7. Tak na to si zase vezmu dopočítadlo. Dám si odčítání. 11. Takže Matyska nechám ukazovat na 11. Minus 7. Tak. A kolik se mi sem vejde? Dvě. Oh, to je málo. Tak přidám. Čtyři. Ano. Jedenáct minus sedm rovná se čtyři. Tak vrátím se sem. Jedenáct minus sedm rovná se čtyři, ale to jsem udělal na dopočítadle. A co kdybych to chtěl počítat v hlavě a ne, nevěděl jsem, zapomněl jsem, kolik je 11 minus sedm? Tak bych to mohl udělat rozkladem. Takže tu sedmičku. Nejdřív uberu do deseti jednu. A 7 rozdělíme minus 1 6. 11 minus 1 rovná se 10, 6, to je lehké, rovná se 4. Ano, teď to takhle musí být. 11 huh, 6. Tak to už vám radit nebudu. Teďka sami.